No a co se týče výsledku, tak až na jednoho jednotlivce všichni dokázali napsat testy bez chyby. Pouze jeden z jednotlivců dosáhl jedné chyby. Konkrétně to byl Petr Opěla z Frýdku z kategorie středních dorostenců, který bohužel udělal jednu chybu v rámci testových otázek. Jak tedy dorostenci a dorostenky, jednotlivci a jednotlivkyně prošli testy bez chyby. Štafeta tisku nám tedy uzavírá tuto první disciplínu. Po jejím skončení se pomalu přesuneme na opačný konec dráhy pod tribunou, kde by měly být rozběhnuty běhy na 100 metrů s překážkami. Samozřejmě po doběhnutí štafet bude následovat nutná pauza, přestavení drah, časomíry a dalšího vybavení a před spuštěním samotné disciplíny.